Zdravíci lidi, já vás vítám u nového videa a dneska tady nejsem sám, ale jsem tady společně s Notem a Lupínkem. Ahoj kluci. Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play. Ahoj. A dneska, co to je Note? Skill test, ale ne, možná, oh, ups. No. Jo. Ale, jo. Oh. Je... Tak nic. Jaká mám věc? Musíš tam přistát, nahoru. Počkej, jako takhle. Oh, yes! Jo. To natočit na ní. Na ní musíš natočit, jakoby, chápeš? Jak jako natočit? No prostě... Jako do boku? Jo. Ono tam přistaneš a potom musíš nasjet dopředu. Yes, mám to. Počkej, no. Logicky. Oh, yes, stop. Takže vidíš, takže tady se rozjeď, vidíš to? Tady se rozjeď, jakoby tady na tady to. Jako se prostě tady se narovnej s tady tím, jako tady. Abys tam byla jakože dopředu. Jako takhle, abys mohl jako jet rovně, chápeš, takže tady, no. Úplně si vrátit do zpátek a prostě se jeď jako wheelie a tady máš někde checkpoint, tak němu prostě doskoč a prostě jeď. Já mám teda jet, jako přeskočit? No prostě jeď dopředu s wheelem. Máš to? Jo, mám ho. Okej, okay. Čekáme na fíka. A prostě musíš jet si rychle, abys to nemyslnul, prostě jeď rychle. Měl bys to mít. Kamo. Yes, má to určitě. Jo. Ok, let's go, guys. Kamo! Co jsem udělal? Co jsem udělal? Víš to mě. Dobře. Checkpoint! Yes, let's go. To chci dělat legitně tady to. Prostě to laguje tady z nějakého důvodu. Brzy. Au. Tak jí, no. Teď tam ještě chytí. Yes. Teď kam jedu. Jenom cheatuje! Kamu, jak si tam mám asi dostat jinak? O, oh, let's go. Asi? Yes. Jak to mám udělat, Mota? Checkpoint. Jakoby semka, potom tady projedeš tady tím. O, oh, já se tím nedost, dobrý, dostem. Je, já tady máš checkpoint. Kamu, co jsi udělal zase? Je tady asi podle mě tady. O? Oh, co tady mám? Aha. Tak nic. Tak nic. Nemáme jedna hodu, díky, zrovna jsem se chtěl víc respawnovat. O, první pokus? Ne. O, no tak nic. Musíš jakoby backflip a přistát nahoře. Mezi těmi. Jo, jasně, chápu. Hello guys. Akrát se mám trošku zjet víc. Yes, mám to, let's go. O, yes, pojď, backflip. Máš to? Mě to nedá. Skoro. Checkpoint. Zkusím jít dalšímu checkpointu, možná tam tu můžu u tebe líp střílet, když se dostaneš nahoru. Kamo, já jsem šel po tu platformu. No, yes. No, musíš mít city, to je to moto jako. Jako pevně. Hlavně, že jo. O, Lupínku. To. Kamo, já jsem to zrovna nebyl. Ne. Kamo, viděl jsi to? Jo. Chápu, že spadnu. Ty si prostě si dal grind. Ojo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 j
Fucky. Mně se líbí, jak Fakes ještě nedostal jenom blízko k tomu. Na ten autobus, ne? Já nevím, no to... je tady to lehčí. No jako jo, teď se tady dostaneš nahoru, o? Teda jestli jakože to neudělá tady to. To nejde podle mě. Wow. Šup na ten autobus, to, to se dá ruce. Ježiš, to hoří. Hoří, hoří, ne, o ne, hoří, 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 o, o, už nehoří. Yes, koukej, dá se to. No. Yes, fake, let's go. He did it. Yes. Musíš tady z tady toho vyskočit. Tady to musíš vyskočit, na to, do toho autobusu. No, díky. Yes, let's go, fake, ok. Tak to je moji motorku, ať mě ani nespadne. Počkej, mi se to načítá extrémně dlouho, fuj. Dík. Počkej, jaká je? Oh! Co to bylo? Co to bylo? Jsem viděl jenom, jak tady vyletěl, prostě. Co to bylo? Yes, let's go. Ma, nice, not, not to věc. Fejku, nechceš tady tu motorku taky? Fejku, nechceš tady tu motorku taky? Dívám, dělej. To je docela jednoduchý ten jump. Tak no.
Můžeš poflexit s glidem, no. Musíš se rozjet na to fejku, kdyby něco. Ahoj, jakože úplně nejvíc zezadu se na to musíš rozjet. Jo, jo. A on tady to negladí moc. Tady to moc negladí, protože to tam... Ale gladilo, já jsem pogladil, trošičku kousek. Je to gusto. A když tak to udělám, o, fejku. Tam vyboucháváš. Okay. Já si musím rozjet taky. O, to bylo, o ne, to neudělej, fejku to neudělej, to co jsem dělal já. No to je, kuči Jík. Jako na 20 minut, jo, to Jík. Bylo. No mě tam nesmíš dát kolo nahoru. Aha. Ale fejku byl jasný motorka nahoře. Ne, počkej, tady musím udělat střih. No, pak se koukni na čas jinak. O. Je, no ty vidíš, dal jsem to. Aha, dobrý. Pojď, let's go. Yay. Boogers, jsem tu. Hello. Wow. O, já už to vidím. Yeah. To je takový nubák. O, skoro. Já čekám na nota, já budu hodnej. Yes, let's go. Kamo, a já jsem tam už před checkpointem a... Tady ta krysa! Ježišmoje. Dobře ti tam. Já čekám na nota, víš ty. Bezdomovčí. Stop, zastav. Yes, let's go. Jež. Kamo, tak teď jsem se dobře bumpnul. Okay. Sorry, ty jsi tam akorát, jo? To je veškí, to je dáš lupinku tady, tady to je veškí. Tam stačí jenom držet... Já už zase, pár měsíců nebudu s váma točit. Soukromé důvody samozřejmě. Dobře, pojď, nechám tě... Samozřejmě soukromé důvody. Nechám tě s tím jedním hápkem, pojď. Samozřejmě soukromé důvody. Vůbec to není kvůli jedné osobě. Kvůli tobě. Pak jinak až budete všude v cvích, no. Tak se koukněte na čas. Jo. Yes, let's go. Nic. Má tady nějaká žlutá motorka. Já bych to vzal. O, dobrý. Nahoru. Nice. Fakt? Fakt? Ne, nepovídej. To nemůže být pravda. Let's go, easy. No já zase přijdu, víš co, musím se jak to vevčilu, kámo, ne, se tím musím potkat s nejmenovaným člověkem. Se zrcadlím. Kámo. Hey, checkpoint. Tak. Tady asi najedu nahoru. Fejku, fakt, prosím tě. O. Víš co, zkus? Masáž. To pro něho nebude zde víc. Proč si to teď řekl, Lupinku? Já máš do problém. Tebe, do mě. Mám do tebe? Takhle nějak? Myslíš nic? Ne, znovu už ne, fejku, nedělej to. Je to jen dítě, fejku. No to seš dítě, no, to máš pravdu. Já budu se to tak nezavřít, on se zase zabouchne určitě. No tak, tady ty moje motorky, kámo. OK, jsem tady to trošku stížil těma mýma motorkama, jak tady jsou, když nejedem pryč. Ty jsi se tam stavný. Kámo, mě bumpne tvoje motorka, fejku, prostě. Čekaj, jako ta žlutá? Ne, tady ta na začátku mě bumpne. Dobře, zase nemůžu odpalovat mě. Já v tom jsi nějaký expozor, ale nejsem si jistý. Tak. OK, checkpoint, let's go. Takže tady... Já můžu tam být. Jo, tady můžu to je. Můžu tady asi půjdu. No, ne. To se mi vám ptá, já motorka. Tip. Na to nemám kam.
checkpoint. Ne, takže to asi můžu jenom tady to. Yes. Jo, normálně mluv. Checkpoint. No, tady jsme byli. Máme, aha, tak se trošku dál. Tak. Yes, let's go. O, oh, hele, tady jsou tady. Tady jsou zase tady ty stěnový. No zase, jak jsme tam jeli na začátku. Ty musíš, neprojdeš to v mezdírko. Nemusím. Ne, já jsem spadl s tím motorky, prosím, ať spadne dolů taky. Ale ne, já jsem nemyslel, že ať spadne na zem. Teď už nevím, kde se tady jelo. Oh, yes, let's go. A checkpoint. Ok, tady se tady to je. Kudy? Teď motorko, gear, to gear. Yes, gear. Cheer check. Tak se jedu rychle. No a tady venku mám jít kam? Musíš se po tom kontejneru zeleném rychle. Oni rychle. Jo, a ještě jde, co to mám. Dobrý, ok. Jsem se, že bude teda těžší. Opatrně. Takže budeš otvírat ústa a budeš z nich vydávat slova. Zvuky. Stačí. Tak lupínku, budeš muset vrátit ten produkt, jinak to nepůjde. Bylo moc dej na to. Ne, já jsem to měl celou dobu hledit, ale to je jedno. Let's go. Let's go. Nevím, jak to mám dát, protože ta motorka... Ona jede. Musíš na tu stěnu najet a potom to, ono ti to jako gear, ne? To na té stěně, když chceš, tak bych tam zase. Mě úplně nejvíc. No to je největší problém. Proč, jaký? Víš, jak jsou tady ty kontejnery? No. Teď mi už tady stačila ta poslední rampa. No, ty děláš tam to, já jsem taky spal na tý poslední. Je tam úplně jako, já jsem tam motorku a jenom vidím, jak jo, tak moje otáka se zastavila. Checkpoint. O, co tady dělám? Ok, padám. Ok, musím padat. Mezi těma... O ne, já jsem spadl do toho. Třeba tu fléru. O ne, já padám. Pojď, dám to, let's go, o. Já jsem obzřejmě... Jak to je předuste, mezi tím, co já jsem tam avkoval? Au, oh, yes. Joha, To je trošku víc, chápu. To je asi semka. To je označený. Dobrý. Dopředu! Let's go. Je dobrý, jak jste mi strašně ujel za tu dobu, co já jsem avkoval. No, čekáme furt na tebe. Jám pár kurkám. Jo, jasně no. Díváš si... Ona na mě spadla moje motorka a zabila mě. Díváš si mě srandu. Prostě doslova na mě spadla, jakože já jsem padal a potom ještě ta motorka bude taký what's up, velký dead. What's up, bro? Jako já vím, že v tom what's up, tady to mýmu je jiný slovo, ale asi... Jako, asi se moc nemůže říkat. Já to řeknu. Ne, ne, to je dobrý. Ne. Tak tam dáš tam ten mým s tím Franklin. Ne. Tak, tady byl, já už celkem jedu bomby, hej, já už se blížím k finishu. 38, 39. Jo, Tak teď 30. Mi to bublo z motorky. 30. Jsem vypadl, To zajímavý, jak to funguje. 41. Tak půjdu hledem, bouko, už to dojedem. Ne. Jo. No to je. Že si koupíš Spy Party. Ne. Jo. Ne. No tak, ne. O. Jak to mám, že teďka jsem v té budově. Jaký budově? Ty jsi zase v tom, jak jsme tam byli na začátku. No, jak jsme byli, no. Tak můžu jít zase nahoru. Jak nahoru? Už při těch kontejnerech nahoru. No. A nebo můžeš použít ten bump glitch u toho checkpointu. Nebo ten prostě ten bump velký, jak dostaneš. No pod tím checkpointem. Tam je takový, tam je slope.
No, proč? No tak. Teď to není ono. Projeď, yes. A pojď, o, yes. Měs u toho, jak jsem u toho zeleného kontejneru. Zeleného? No, jak je pod tý budově, jak je tam. Jo, můžeš se tam co něco rozjet a drž tam co to rovné. Mhm, to jsou tady tak vysoký ty rampy. Oh, co to tady vidím? A finish.